Do prčic. No, to mi uběl. Takovýho času se na celou minutu. Pane bože! No, ještě to není úplně blízko. A vypadá to, že mám minutu a půl, no, to jsem teda zvědavý. A nesmím ani nabourat. A i policajti. Dobrý. Jo, teďka tady na ten most, tak dělej. Pro boha, proč to jede tak pomalu? Jump. Opatrně. Ej, poslední minuta nebo co, já nevím. Ale vypadá to, že jsme to dali. Teď ne, až příští. Tak tuhle doprava. A budeme tam, takže vidíte. Měli jsme štěstí, že jsme nepotkali žádný policajty. A jsme tady. Tady to je, zastav. Díky Sláva. Moc. Tak pojď, kamaráde, už jsme v bezpečí. Doktor se na tebe podívá. Tak jeď. No tak bude to. Ježiš, to je bordel. A sláva. Celý auto od krve. Doufám, že má Lukas hodně mejdla. Takže se uvidíme u Lukase. Takže jsme zpátky u Lukase a Lukas se nám samozřejmě odmění tím, že nám řekne, kde si máme ukrást nějaké to autíčko. A tentokrát už to asi nebude tak lehké. No tak. Tak co, v pořádku? Jo, jsou doktora, bude OK. Ani nevíš, jak se mi ulevilo. Je to můj dobrý přítel, jsem ti strašně zavázaný. No, jestli seš mi fakt zavázaný, tak bys mi mohl vyčistit sedadla od krve tvýho kámoši. A u tě to vypadá jak najatka. Neboj, Tome, to dám do pořádku. No, to doufám. Já to auto stejně nechci, jdi tě hnusný. Do prdele, chudokrevnej ten chlap teda rozhodně není. Bych řekl, tam vzadu jak nějaký zatracený vodotrys. Akorát, že voda se zatraceně líp dostává z potahu, stačí počkat, až uschne. Co, budeš makat? Možná bys tu krev, co zviždím a zhadru, mohl darovat do nemocnice. Už je to zředěný mejdlem. Aha, to mě nenapadlo. Ano, vtipa, ale k tom. No nic, dneska pro tebe mám skvělou mašinku a nedá to ani moc práce si ji vypůjčit. Žádná krev? Ne, to rozhodně ne. Jo? Na nadzemním parkovišti na Central Islandu parkuje parádní sporták. Stačí tam zajít a odjet. Co zámky? Nic neobvyklýho. S tvýma zkušenostma to bude hračka. Jenom dávej pozor na vrátnýho, ať na tebe nezavolá Poldy. Dobře, díky, Lukasi. No, takže tohle to nebude teda zas tak těžký. Na sedadlo jsem ti dal ručník, abys neměl mokrou prdel. No tak to je. Jo, děkuju. Nebude zas tak moc těžký, ale Lukas se teda moc nepředved. Dneska nám už dokonce ani nebyl ochotný říct, jak to auto ukrást. Prostě nám jenom řekl, kde ho najdeme. To je fakt formát. No nic, uvidíme se tam. Co to je, pane bože? Co to je?
Oni mě tam prostě... Co to je? Tak se odsekni, proboha. No sláva. Už jsem myslel, že tam budu muset jít pěšky snad. No nic, pokračujem. Tak, a jsme u parkoviště, které známe z 12. mise. A tady je hlídač. No, co s ním můžeme tak udělat? Já nevím, třeba... Do prčic. Třeba ho zajet. A je po něm. Ježišmarja. Tak chcípneš, já nechci střílet. A prosím tě, buď sicha, ale ty děláš, jak kdyby já nevím co. Já si jdu jenom vypůjčit auto. No tak dělej. Jestli budu mít společnost. A nebudu. Hej, co je? Tak tohle hnusný skrvavený auto tady necháme. Pozor! Promiň. A odjedem si tímhle krásným sportákem. No páni, no páni. Takže uvidíme se v Salieriho baru. Takže dámy a pánové, právě jsme dokončili nejdelší misi v historii celé Mafie. A to 15. misi Bastard se štěstím. Dojíždíme do Salieriho baru, zastavujeme, vystupujeme, zavíráme dveře, jdeme do Salieriho baru a otvíráme jeho dveře. A co chceme odstranit? No samozřejmě toho nejpomalejšího Bolta. Super. Takže díky za sledování a příště se uvidíme u 16. mise Smetánka, což je velice dobrá mise. Takže zatím čau.